jambo, jambo bwana, habari gani, nzuri sana. Wageni, mwakaribishwa, Kenya yetu, hakuna matata. Změny v Královéhradecké zoo se v letošním roce také dotknou školních kolektivů. Dosud to bylo tak, že školní výpravy měly vstup s 10% slevou jako každý jiný hromadný vstup, ale my bychom i v zájmu zlepšení vlastně přístupu k vzdělávání, na kterém pracujeme, chtěli, aby školní kolektivy, které si buď objednají u nás lektora, nebo si zakoupí naše výukové listy, měly slevu výrazně větší a ta sleva bude více jak 30% ze vstupného. Mohu poprosit komplet pracovních listů? Děkuju. Letos vycházíme vstříc v naší zoologické zahradě školám a školním kolektivům s tím, že mají možnost si spojit návštěvu zoo se vzdělávacím programem a využít tak mimořádnou slevu vstupného. Vzdělávací programy mohou realizovat dvojím způsobem. Buď to přijít rovnou, kdy se nemusí objednávat, a tady stejně jako já požádat naší paní pokladní o pracovní listy. Pracovních listů máme na výběr z 20 různých programů. Tady máme takový balíček, který se skládá z 15 pracovních listů, kdy děti pracují ve dvojicích, je to teda pro skupinu 30 dětí a paní učitelka nebo paní profesorka k tomu potom dostává autorské řešení. S těmito listmi mohou pracovat děti v zoologické zahradě samostatně, mohou s nimi pracovat pod dozorem svých učitelů a vyhodnocení se paní učitelka nebo paní profesorka, popřípadě pan učitel, abychom nediskriminovali muže, mohou potom projít s dětmi ještě ve škole. Takže tyto pracovní listy není zapotřebí objednávat. Mohou si školní kolektivy přijít, rovnou si je tady zakoupit. Jedna ta sada stojí 30 korun a jsou na výběr různé druhy, kromě slona, například žirafa, exotická zvířata, nebo třeba biotopy, tropický deštný prales a další. Druhou možností je, kdy školy si mohou objednat přímo zoolektora, strávit takovou netradiční hodinku, kromě té procházky v zoologické zahradě. Zoolektor se objednává přes stránky webové zoologické zahrady. Všechno najdou v sekci pro školy www.zoodvorkralove.cz.